Přes 200 předškoláků přišlo do tří otrokovických základních škol k zápisu do prvních tříd. Spolu s rodiči je přivítali učitelé i vedení škol a po nezbytných úkonech se budoucí prvňáčci už můžou těšit na září, kdy poprvé usednou do školních lavic. Například v základní škole Trávníky vítali malé předškoláky už tradičně jejich budoucí spolužáci převlečení za pohádkové bytosti. Lákadlem letošního roku pro prvňáčky je výuka matematiky, protože již druhým rokem jedeme výuku matematiky podle metodiky pana profesora Hejného, čili snažíme se v dětech vybudovat matematické představy takovou nenásilnou formou. Trošku opouštíme memorování násobilky a snažíme se, aby děti na to přišli sami. Další, co můžeme nabídnout rodičům a hlavně teda malým dětem, které mají trošku problémy s výslovností, je rozšířená logopedická péče. Abyste si pod tím mohli něco představit, tak vlastně paní učitelky v prvních třídách mají připravené logopedické chvilky pro ty děti, které potřebují trošku větší podporu, tak těm se potom věnuje naše paní vychovatelka ve družině, nebo na to navazují i paní vychovatelky ostatní. Samozřejmě klasickým lákadlem naší školy je to, že jsme škola sídlišní, ale v zelení, takže krásně nově vybarvená škola v krásné zahradě, přijďte určitě k nám. V základní škole TG Masaryka by měli prvňáčci obsadit stejný počet tříd jako v tomto školním roce. My se připravujeme na dvě třídy prvňáčků. Věříme, že budou u nás spokojeni, věříme, že i ty prostory, které máme a které se plně využívají na 120%, budou pro ně příjemné, že se u nás budou cítit hezky. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka je úplná základní škola a my se zaměřujeme především na všeobecný rozvoj našeho žáka. Takže se snažíme žáky naučit všechno o světě, o přírodě, o technice, o lidské společnosti. Snažíme se používat metody jak klasické, tak nové. Záleží jenom na tom, jak je ta metoda efektivní a jak vyhovuje té skupině žáků, kde ji použijeme. Vzděláváme na naší škole žáky nadané, o tom svědčí účast na vědecké dětské konferenci. Navázali jsme spolupráci s Přírodovědeckou fakultou Univerzity Palackého v Olomouci. Vzděláváme žáky i se speciálními vzdělávacími potřebami, se všemi typy postižení. Využíváme všechny možné dostupné technické pomůcky, interaktivní tabuly, využíváme tablety. Snažíme se, aby naši žáci po té, co ukončí povinnou školní docházku, aby byli schopni vhodně si vybrat své budoucí další studium a našli uplatnění potom v dospělosti. Základní škola Mánesova je tradičně spádovou pro celý Bahňák a Štěrkoviště. I proto bylo u zápisu docela plno. Letos máme předběžný počet, vypadá kolem 60 až 70 prváků, takže předpokládáme, že by to mohlo snad na tři třídy vyjít. Naše škola se orientuje především na výuku cizích jazyků, nabízíme výborné technické vybavení školy, jsme sportovně zaměření, myslím si, že naše škola je vůbec jedna z nejlepších škol v Otrokovicích. Pomalu, ale jistě se blíží 15. březen, kdy je poslední termín pro podání přihlášek na střední školy. Otrokovické gymnázium proto připravilo sérii dní otevřených dveří, na které zve rodiče i žáky zajímající se o studium na gymnáziu.
Vedle toho už gymnazisté chystají také tradiční GoFest. Potenciální zájemci mají ještě dvě možnosti navštívit školu, a to 12.2. a 25.2., kdy pořádáme den otevřených dveří. Při tom den otevřených dveří samozřejmě si mohou prohlídnout školu, seznámí se i s budoucími kantory, mají možnost se zeptat žáků na jejich zkušenosti se školou. Dež spali a skákala a vy budete mít slovesa. Jedli jste, přeji si... Počkali jsme. 21.2., což je sobota, budeme pořádat GoFest, takže to je jenom taková malá ochutnávka, to je takový festival, kdy vystupují žáci školy, vystupuje samozřejmě divadlo, vystupuje sbor, ale může vystoupit kdokoliv, kdo je žákem gymnázia, alespoň jeden člověk z toho souboru musí být žákem školy. Začíná ve 13 hodin odpoledne a je to vždycky velice příjemná akce, protože samozřejmě tam spousta kulturních vystoupení, především hudebních, mají možnost samozřejmě i výtvarné aktivity si prohlídnout, je pro ně nachystáno občerstvení, jenom by někdo měl rád občerstvení, tak to taky bude, takže z mého pohledu naprosto ideální. Celé první patro otrokovické besedy doslova obsadila Základní umělecká škola Otrokovice s výstavou prací žáků výtvarného oboru. Desítky nádherných kreseb i dalších uměleckých děl vytvořili žáci všech ročníků školy pod vedením zkušených učitelek. Také z prvních reakcí návštěvníků bylo znát, že vystavená dílka jsou skutečně zdařilá. Zuška dnes představuje výstavu prací žáků výtvarného oboru. Výstava má název Podzim a zima, takže zde uvidíte obrázky týkající se zimy, podzimu v různých variantách. A vystavují žáci nejen naší školy, myslím v Otrokovicích, ale také pobočky v Kvasicích. A velké poděkování patří dětem za jejich krásné práce a samozřejmě učitel, paní Rakové a paní Macákové, které výstavu připravili. Vernisáž prací žáků výtvarného oboru, kterou vám dneska předkládáme, je opravdu pestrá. A přestože zahrnuje práce, které vznikly v prvním pololetí tohoto školního roku, jak vidíte, nabídka je různorodá a bohatá. Výtvarné práce žáků výtvarného oboru byly vytvářeny na téma podzim a zima. A zahrnují práce žáků od přípravného ročníku až postupně všechny ročníky výtvarného oboru. A mrkev místo nosu, uhlíky, knoflíky v zásobě, aby se líbil i kosům. Sněhuláci ti se mají, nekašlou a nekýchají, i když k motru melzínu pozvou ráno na hostinu.